Martina a Patrik Hartlovi. Ahoj. Postavte se, to je to. Nepojedeme to znova, normálně to necháme být. Patrik Hartl, možná víte, že je režisér, tady ten úvod, ten režíroval on. A to není pravda, to není pravda. My jsme byli jasně dohodnutí, že si tady se, tady, že se setkáme a Martinka říkala, jasně. Já si pamatuju i tudy. Tak rovnou si to pokazil, Honzo. No. Na obhajbu Martinky, tak vystudovala 3 univerzity v Čechách a v Francii. No. A takže dělá takovéhle náročné činnosti, což velmi těší Patrika, který tvrdí, vzrušuje mě, že spím se ženou, která je chytřejší než já. A to je pravda, to bych doporučil všem mužům. A to tvrdí někde? Jo, to říkal v nějakém rozhovoru. To doma neříká? No... Ne, doma ne. Já doma moc nemluvím. No. Jakože nemůžeš? Ne, jakože jsem unavený. Teď jako dost mlčí teda. Poslední době. Já hodně unavený teď. Mm. Z čeho? Sportuje asi, ne? Ježiš, já bych tak chtěl sportovat. No, to chce. A ne. Slibuje. Různé termíny dává, od kdy začne. Ale ještě to pořád nepřichází. Poslední termín byl 31. srpen. Pak začnu. Bylo nějaké jako? Září, pak říjen. To pravda, no. V listopadu začnu. Tak listopad. A tak můžete vyrazit někam na výlet, nebo víkendu, nebo něco, hory? To moc teď jako úplně nejde, protože teď o víkendu teda vystoupal na rozhlednu Járy Cimrmana a doteď ho bolí nohy. Stehna, má namožený stehna. Ta rozhledna, pokud vím, ta je pod... Je malá. No. Mě to překvapilo, já jsem byl se svojí dcerou na chalupě, a zažil jsem 2 věci zajímavé. První je, že teda jsem vystoupil na rozhlednu a doteď teda 4 dny potom mě bolí stehna, což znamená, jsem už úplně jako dead. A druhá věc je, že Aja mi říkala, víš, co jsem si tati uvědomila? Že seš nejhloupější z rodiny. To mi říkala. A já jsem říkal, to není pravda, já jenom jsem vypnutý, když jsem doma. Já pracuju v práci, tam jsem zapnutý a přijdu domů a vypnu se, protože už nemůžu. A ona říká, kecáš. Protože to je chytrý dítě, to po někom musí mít. To mi neřekl. Řekl mi, že mu říkala, že je s ním ráda, protože je vtipnej. To je taky pravda. Ale já mám takový ten humor, který ocení ty 6letý děti. No, právě. Chápu. No, oni si rozumí strašně jako spolu. A já se směje jako Patrikovi. Mizinkem. Moc ne. Pomoc ne. A oni se smějou. No tak ale vy se taky musíte rozumět, ne? Děti, kolik? 22 let spolu od svatby? Ne. Jako od svatby. My jsme spolu 31 let. To počítá on, mě to tak děsí. Mně to přijde, že jsme spolu jako od středověku nebo pravěku, to úplně nevím. A od svatby? Vy jste měli svatbu? No 2001, to vím. No ale to jako my jsme předtím spolu žili dlouho. No to je jasný, ale tak počkej, já tady mám vaši svatební fotografii. Fakt? No. To mi poslal tvůj svatební svědek. Jo. Máte fotku se zvukem. A my jsme tehdy... No, ještě tam máme jednu fotografii. Jo, tam, a tam jo, je ten... Svědek, tam je ano. Svědek, ano. Martin Hoffmann. To možná nepoznáte. Ano. Ještě neměl... Ten vlevo. Ne, jo. Ne, a my jsme si měli dávat první, pamatuješ, první pusu. Ne. A my jsme se oba tak smáli, že jsme se cinkali zubama. No, tak to byla taková jako studentská svatba, no. Tak to bylo takový jako hezký. No ještě tam máme jednu, ještě když jste byli mladí šťastní. Fakt? Ještě před svatbou, no. Jo. To bylo oznámení, no. Hezká je. Že jo, ta fotka. No. Jo, ne, Martinka. Jo, Martinka se moc nemění. A tam já jsem se chtěl zeptat k tomu vašemu seznámení, tak vám bylo 15-16, že jo? Já ji tady okopávám. Boty, čistý, nový. Promiň. A já tam nějaké nejasnosti v tom vašem seznámení, vím, že to bylo na diskotéce. Ne, jako takhle, disco prodloužená. Jako, disco prodloužená. V rámci taneční. No, tak ta takhle. Byla jako disco prodloužená prostě v tanečních, jako mých. Ano, a teď jsem někde slyšel, že Patrik za tebou přišel, že tě bude balit a ty jsi ho nechtěla, protože jsi měla pocit, že je děvkář. Jako
A on říká, že je plachý. No. A to... Co, jako... Ne, já nejdřív, jako on byl jako hezký, jo. On se mi jako líbil. Já jako jsem nejdřív. Hezký, já jsem hezký. Já jsem hezký, jo. Jo, ano. Ale i tehdy byl hezký. No, ale pak mi došlo, že teda už chodil s mými dvěma kamarádkami z intru. Že to jako on. To já jsem nevěděl, pochopitelně. Takže jsem... Říká, to jako třetí nebudu, že jo? Jasně. To jako ještě z jednoho intru, prostě to jako je blbý. Evidentně bere všechno, takže no, no, vlastně. No. Ne, já jsem naopak tak, no, takže pak už si říká, tak končíme tím jedním tancem, jako tohleto, jako ne, no. A co na to tady plachý chlapec? Já no. Nevím, už ještě odmítla. To strašně dotklo, že jo? Jo, aha, a já jsem se naštval, že už nechce se mnou tančit. Jsem si říkal... Jo, on se urazil. Já jsem šla pak tančit s někým jiným a on byl úplně jako... Uraženej. Že přeci jako... Jasno. Tam mám stát a čekat. To ne, to je jasný. Já jsem totiž někde se dočetl, že ty jsi tam šel si zlepšit náladu poté, co se ti nepodařilo koupit si vysněné bicí. Řekl jsem si, že tam osahám nějakou holku, která bude mít na sobě tričko, které slibuje, že má hezký prsa. To je skutečně pravda. To je skutečně pravda. A padla ti do oka Martinka. Martinka měla hezký tričko a byla pěkná. A já jsem myslel, že je z internátu Farmakonu, ale ona byla z internátu francouzského licea, což mi řekla hned v tom průběhu toho prvního tance, takže jsem věděl, že to bude běh na dlouhou trať. Jakože je moc chytrá. Jo, není taková. Že to nepůjde jako jednoduše, no. Tak jsem byl takový trochu rozladěn a ještě říkala, že další tanec se mnou už tančit nebude, což jsem taky, ale pak, já nevím, jako... Ne, on si to pak odpracoval básničkama. Ty jsi psal básničky. Jo, já jsem psal Martince básničky. Tak jako postaru. Nebo teda já nevím, jestli postaru, jestli to ještě jako děje, ale... Dobrý, ale ty jsi teda měla pocit, že on je takový jako děvkař, ale ty jako vždycky říkáš, že jsi plachý, že na ženy vůbec i pohlednout je problém. Ostatně tvůj tatínek si myslel, že nejsi gej, že jo, jak se styděl. No. Jo, no, ale předtím nebyl plachý. Teda předtím jsem nebyl plachý, no, ale ono se to zlomilo, protože my jsme spolu začali chodit, když Martince bylo 15 a mě čerstvě 16 a to je nějaký takovej zlomový věk. Do té doby jsem chodil s těma holkama, protože nepřipadalo v úvahu, že spolu budeme spát. To nebyl takovej, takže to bylo takový jako seznamování a jak jsem přešel do toho sexuálního věku, tak jsem se stal jako velice jako plachým, protože... Co? Jo, já teďka říkám, jak je to pravda. To je nic, tak to je jako pravda, no. Takže ty jsi, dokud jsi byl panice, jsi nestyděl. No. A pak se ta plachost rozjela. No to jo, protože jsem viděl, kam to vyhrála. Kam až to vede. Já jsem viděl, kam... No, tak ale museli jste v sobě nalézt zalíbení, protože vy jste jinak dost odlišní, až bych řekl protiklady, ne? No, jako to byla jediná věc. Já jsem si říkala, co se tady ten Honza jako bude ptát, jo? No, napadla. Jako proč tady jako jdu? Jsem se nehlásila, že jo? To je pravda. No, a ty jsi říkala, tak na nás dva, a tak my se, jako, teď jsem přemýšlela, že fakt, co máme společně, a my jsme jako úplně naopak. No právě. No, tak a jak to může fungovat, dneska, když jste takhle, no, jakože protiklady se přitahují? Říká, on si řekne, jsou spolu dlouho, se ptá jako pro, já nevím. Já jako, taky já nevím, ale když jsme si dali schůzku potom, tak Martinka hrozně hezky jako vyprávěla, mluvila a já jsem hned jako cítil, že má nějakou jako hezkou duši. Normálně ty vogo, fakt, jako. A to nekecám, opravdu. A to mě jako hned jako připoutalo a protože si mi s ní dobře povídá, že jo. Ale tak doma asi máte rozdělený role, ne? Pokud vím, tak Patrik říká, že je princezna. Patrik... Já jsem říkal někde, že jsem princezna. Ano. Já už radši jako nečtu, co říká. Jo? Ona totiž nesleduje, co já říkám, aby se neusala. Já jsem to dřív jako sledovala, ale teď já si to jako fakt nekoukám na to, nepouštím si to, protože abych se jako nelekla. Jo? No ne, tak Patrik někde říkal, Martinka ráda rozhoduje, já jsem holka pro všechno. V krizové situaci sice funguju jako chlap, ale dokud nenastane, jsem princezna, doma vařím, mám rád pořádek, uklízím. A ona všechno organizačně zařídí. No, už jako nevaří.
Moc jako neuklidně. Jo, no a to je dlouho. Jo, a to přestal vařit, to jako jasně. Už moc nevařím, no. No, on hlavně jako pracuje teda, pořád jako píše a píše a píše a píše a píše a píše. A píše. A píše. A pak leží a říká, že je unavený, že psal. Já jsem postupně odhodil všechny domácí role. No. Takže ale... už nejseš pudlík. Pudlíkem jsem stále. Stále. Tak, jo. No, že když tady byl jako... na nějaký předchozí návštěvě, tak právě říkal, jsem pudlík, ale chtěl bych být tygr. Jo. Ale možná on zase jako... Teď je taková fáze, že dopsal, tak teď je tak jako ten pudl, jako, že jo, co? Nebo? No, ano, jako, ano. Takový... No, A já potom jako stvrdnu, jako, jo, jako... jako stigrovatíš? Jo, stigrovatím. No, prostě, ale on se umí zaseknout zase. A to není tak, jako, že Martinka by rozhodovala o všem... Ne, my se někdy hádáme právě podle, jako, kdo se komu přizpůsobuje, že jo? No, protože já se chci přizpůsobit jí a ona se chce přizpůsobit mě, abych já neremcal. Ne, většinou naopak. Jak naopak? Ne, ty tvrdíš, že se moc přizpůsobuješ, jo, je... pořád něčemu. A aha. Já si mám pocit, že žijeme a... podle jeho tabulek, jo? Takže jako se... mých pracovních tabulek. Ne, to... Na myslí mých jo, pracovních takže... tabulek. Je pravda, že se... Jako... On má velký plachty. Jako fakt takhle, to slepí ty tabulky. Kalendáře, tomu vždycky si řekne někomu, ať mu vytiskne. Jo. A teď to tam na dva roky dopředu ty roky, třeba. Ty týdny. A teď to má hodně barev, jo? Žlutou... růžovou, zelenou a každá něco jako znamená. A ta má ty barvičky jako pro rodinu. Je pravda, že já vyčlením z takových chlíveček pro rodinu. Ten je zelený. No. Zelený. Rodina takže, je zelená. Takže Martinka se ptá, kdy jsou ty chlívečky. A ty teda ale držím zase já. Jako já mám pocit, že to je ty, jako můj chlívek, o který můžu jako rozhodnout já. Takže... To je pravda. A tak. To jsem zase rád, že nic nerozhoduju v rodině, aby náhodou mě někdo nenadával, že jsem to rozhodl blbě. Protože třeba zorganizovat výlet na lyže mně přijde jako strašně rizikový. Aby byli všichni spokojeni, aby Hynek byl spokojený a já spokojená. Ne, naše rodina nejde já... zorganizovat. Každý chce jako něco, je to fakt jasně. Jako, každý chce něco jiného. On nechce nikam. Jasně, to je jasně. Já chci pracovat doma. Ale já se držím těch chlívečků zelených, jo? A tam se jede. Prostě tam byl chlíveček, takže prostě jako, že se jede, jo? Jako namaloval to tam dobrovolně. Jasně. Je to pravda, to je pravda. Jo, já to dobrovolně namaluju a pak... Podle toho jedeš. Už mi to třeba nevyhovuje, ale je to tam namalované. Ale... Pardon, a ty vedle toho, ty toho stíháš hodně. Já jsem zjistil, ty jsi tanečník taky, výtečnej. To jako já, to mě, že jo, co? No. Tančí rád. Ano. A je to vidět. Dobře. Pardon, to bylo v práci. Děkuji. To bylo v práci. To bylo v práci, protože to byla energetická krize a já jsem byl furt zabalený v dekách, protože nám vyplý topení loňský podzim, takže já jsem se zahříval pohybem. Takhle to, takhle to. A to děláš často v práci, ne, že se zahříváš pohybem? Já rád tančím, protože mě to uvolňuje celkově myšlenka. A ty taky ráda se mnou si ráda tančívala. No ale tak to už je teda ale ten pravěk. A proč nejdem někam? Já jsem se ho snažila, teď jsem se tě snažila přemluvit a někam jdeme. A kdy? Já jsem se takový ty, jak ty páry. Jo, třeba když Hynek měl taneční, jo. Jako syn, tak ne, to byl vlastně... Tak vlastně tam byli rodiče, který předtím měli, se domluvili a nějaký páry spolu chodili před těma tanečníma, taky vlastně... Jako taneční. Na taneční pro rodiče. Ano. Třeba 8 párů tam... A mě se to jako hrozně líbilo. A já jsem mu říkala, jako, že bychom taky šli. A to já... Řekl, že ne, protože jsi měl jinou já jsem neměl a... zelený chlívečky. No. Protože jinak já bych šel s Martíkou. Jako nestětlo se to s tím chlívečkem. A tak jste věděli, kdy syn bude zhruba do tanečních asi nějakých 15 let dopředu, tak se to mohli dát. A jí to napadlo pozdě. Já mám naplánovaný teďka do roku 26, takže jí to napadlo prostě... Pozdě? Já to mám 3 roky naplánovaný a ona měsíc předtím řekne, to by bylo krásný a já se podívám do diáře nebo do toho do plachty a není tam zelená, tak... No já pardon, ještě mám tady jednu ukázku, když říká, že chodí do práce a vrací se unavený z té práce, kde furt píše, jo. Dobře, jo.
Já se divím, nebo nedivím se, že když přijdeš unavený z práce, že už nemáš sílu, ty si dřív... Já to dělám a pak doma jsem vypuštěný. No já to chápu, ale dřív si přitom uklízel, pokud vím, po celý rodině. Jo, ale jako, to jo, ale už jsem jako přestal být tak ambiciózní, jo, protože vlastně já čím dál tím, jak... Ale teď si přenášel o víkendu věci trošku. To je pravda, přenášel jsem o víkendu věci. Pardon, Patrik o tom tady párkrát vyprávěl, jak to vypadá, když Patrik začne uklízet? Jako chaoticky, jako přenáší ty věci z různých míst, jako někam většinou, no a pak to mění. Tomu my muži říkáme úklid. Jo. Já mám takovej, jako pro mě je důležitý, aby ty věci byly tam, kde mám dojem, že mě neruší a to se pořád mění a nemá to žádný systém. A nebo třeba, když je to, když je na stole něco nakřivo, tak to narovnávám. Jo, rovná. A trvá mi to hrozně dlouho. A já třeba a řeknu Martince, že jsem hodinu uklízel na týden. Jo, to mi říkal vůbec... že uklízel 2 hodiny. A jo. My jsme odjížděli s synkem pryč. Jsme si dělili děti na víkend. On byl teda s Ájou, já jsem vypasoval černýho Petra Áju. 6letou a ona si 17letým jela prostě na výlet. Ne na výlet, vybírat univerzitu, ale mohl si vybrat, jako on nikam nechtěl jet, takže zůstal doma. A pak mi říkal, že 2 hodiny uklízel a já jsem vůbec jako nechápala, co? Jako není to poznat na tom bytě třeba. No. To je pravda, ale já mám pocit, že jsem si jako srovnal okolí. A ty jsi takový ten, co třeba rohy narovnává časopisu. To klidně jo. A to já jako vlastně nevidím, co dělal, jo. To chápu. Já to jako nerozeznám úplně. A když jedeš třeba někam, jedete do světa, v hotelu neuklízíš? Ne, ale většinou přeskládám nábytek. To znamená, když přijdu, no tak protože ten hotelový pokoj je nějak zařízený a mě to třeba pocitově nevyhovuje. Ne, takže prostě přesouvám křesla nebo i pohovky a u těch levnějších hotelů to nevadí, tam nikdo neuklízí, ale u těch dražších tam přijde vždycky nějaká šílená paní a celý mi to přeskládá zase, jak to bylo. Víš, jako odpoledne to přeskládá zase a já to zase musím přeskládat. Teď třeba deky, polštáře povyměňuje, kdo co. No jo, a pak musím volat na recepci, ať mi to nechají tak, jak jsem si to dal, jako. No. Abych se cítil jako nějak, že to přežiju, tu dovolenou. Kytky necháváš, kde jsou? Záleží. Záleží, no. Záleží, ale potřebuji se cítit, jako, protože to je stresová situace, jako, že se mám přesunout do nějakého... A to on zmlkává vždycky před tou dovolenou taky, už jako, tak jako větší ticho a ticho. Já když jsem opravdu naštvaný, tak mlčím. Jo, a když mám odjet, to je jako těžký. To je ale to je dobrý, jak už tam pak jsme, tak on zase jako ožije. Já si musím udělat novej domov, všechno to přeskládá. A pak je to jako dobrý. Takže jo. Já vím, že musím vydržet ho tam jako dostat a pak on se to přeskládá a pak je to jako dobrý. A pak jsi tam rád a pak strašně rád na to vzpomíná. Protože už tam nemusím bejt. Jo. No. A tak já ho chápu, tak ne. Jestli jezdíte na takový nebezpečný dovolený, jako třeba do Izraele, no. Nebo kde jste to byli? Ale taky jsme byli, ale to už dávno. No jo, ale to vymyslela ona, byli jsme tam v srpnu a tam bylo 45. Tam bylo v autě tolik, že už to neukazovalo, kolik to je. Jo. To se zastavilo, jo, v nějakých těch 45 se to zastavilo a dál nebyla číslice, jo. A v tom jsem tam byl, se nebylo koupat... Nebylo tam 50? No možná tam bylo, zmizelo? Jo, 50 pak to zmizelo a v tom jsem šel ty vogo na turku. Jo, jako jít si, se projít se kolem mrtvého moře, já jsem byl úplně, jo. Jako úplně mrtvej. Jo, opravdu, to je... Se nedivím, že se potom těšíš domů. Přeuklízet si byt. Mimochodem, tohleto uklízení není to dědičný? Ája trošku přeskládává. To je pravda. Ája dokonce, když dává věci do pračky, tak je složí do té pračky. A to dělá sama, jo. No sama dědičně. Je pravda, že ty jsi tady o ní vyprávěl, že je taková živočišná, že hodně dává lidem najevo, když má jako hodně ráda? To jo. Že třeba na něj plivne nebo tak. To už se nějak změnilo? To neplive. To už teď už neplive. Teď už teď je hodná. Teď je hodná. Akorát, když tě objímá, tak jako objímá vší silou. No to jo. Objímá opravdu vší silou, takže jako... Jako a ještě asi se bojím, se začala smát jako Patrik teda. Jo, že se to jako ukázalo, že... Dělá takový... Dělá. No. O ty ještě asi hodně uslyšíme. A ona je taková krásná a do toho tohle. No. A syn Hinek, který je několikrát zmiňovaný?
Ten taky takhle, no. Ale tak proč, taky jakoby trošku tak... jinak, ale... Ale on víš, já kratšejc. Já natahuju a jsem hlubšej, že dělám... A on dělá... Takže to je dobrý, že jo? Protože on má přitom hlubší hlas než já, ale jo, směje se víš o oktávu. No. Já jsem někde slyšel, že úplně nemá pochopení pro tvoji pracovitost. No. Že trošku pohrdá tím, jak strašně pracuješ. Ale trošku se to taky změnilo. Taky se to změnilo. On napřed říkal, že hlavně nechce žít jako já. Rok, no, to a bylo... během posledního roku normálně začíná makat a dělá do noci, protože když ho začal... Když jsi vybral už jako trošku co? Vybral si obor, co nevím, zajímá. Nevím, jestli to nebude stejný trošku. On, no, já si myslím, že on ho zajímá oceánografie a mořská biologie a začal jako opravdu, jako je vidět, že jako furt nasává do sebe informace související s tím oborem dlouho do noci pořád a vůbec mu to nevadí a začíná jako i začíná preferovat, začíná mu vadit nuda, jakoby, nebo začíná mu vadit, že to je moc řídký ve škole třeba. To nikdy předtím neměl, nikdy předtím. A teďka říká, že tráví nějaký čas a potřeboval by nasát víc těch informací za ten čas a takhle začíná ten vrkoholický nerd. Takhle to začíná, že vlastně... Ale no, on chce na tu loď a do toho neoprenu a vrtat led na Arktidě a... Jako chce odebírat vzorky prostě nějakých jako chalup, no, ty vogu, já nevím to. Takže jako on nechápe, že jako Patrik, to si mu jako nezdá, že pořád sedí jako u notebooku, to jako to řekl, že dělat jako v životě nebude, jako sedět v kanceláři. Ale jako, no. A když si s ním povídáš o tom, co ho baví, tak tomu přestáváš rozumět. Jo, on teď debatoval o kvantové fyzice tak vášnivě, že my jsme s Patrikem koukali. A nebo o chemii. To jako fakt debatuje tak, že vlastně není možný na to říct nic, než prosím tě zkusit mluvit o něčem jiným. Prostě jinak to... Jak to mám jít asi po mamince? No, já vím, že ty jsi kdysi přál, aby balil holky na to, že ty píšeš. A to teda, jako to mám pořád. To máš pořád? To mám pořád. Kdyby machroval můj tatínek je spisovatel. To nedělá, ale... To a to nedělá. Jo, to já bych chtěl, já vím, on to nedělá, já to chci prostě, protože vlastně to mně přijde nejvíc sexy, nebo vlastně nejvíc jako bylo by to největší jako hold mě, že jako se nestydí a že prostě, no ale on nečte, takže on neví, co jsem napsal, tak se tím nechlubí. O to jako nezajímá, co jsem napsal. Toho jako vůbec... Tam není chyba ve výchově, tak já vím, že Martin ho naučil jezdit na kole, co jsi ho naučil ty? Zvracet. Ale jako, promiňte, to taky je jako nějaký know-how. To je know-how. Takže mu bylo špatně, já jsem mu vysvětloval, že se má strčit ten prst do krku a že když prostě fest zabere, tak se vyzvrací a bude mu líp. A on to oceňuje na stejné úrovni. Jako, že Martinka ho naučila jako jezdit na kole a já možná bude častěji zvracet, než jezdit na kole. Jo, možná bude na té lodi častěji zvracet, než jezdit na kole. Promiň, já Aju? Taky. To učili jsme na kole jezdit s Hinkem, to tam taky... A co já jsem ji naučil? Zvracet. Ne, to ještě neumí. Ne, to ještě neumí, to ne. Já nevím, jestli mi naučil něco. Čoče, já nevím, jestli Aju něco naučil. Já normálně nevím, jestli jsem Aju něco naučil. Ještě máš čas. Ne? Já jsem ji naučil, že když jdeme do školy a bere si čokoládku, takže to nemá říkat Martince, nebo jí to sebere. To si pátu, jo, protože jako aby jedla zdravě, tak já si říkal, když chceš jít zdravě, drž hubu. Vem si tu čokoládku a neříkej to a sníž to venku. Prostě, to je jako... A já si říkám, proč ráno, ona se tam tak potutelně jako usmívá. No, a ona má ještě kapsy čokoládí. No, ona to ještě neumí, protože jak je 6 let, tak neumí jako dělat jako že nic, takže ho nedělá. Jo, a drží tu čokoládku, jo. No. No, tak... Jako otec teda roku. No ne, já chci v klidu, v pohodě, včas odejít z domu, abychom stihli autobus do školy. Že jo, tak jako prostě cokoliv mi pomůže to jako zprocesovat, tak to je dobrý. Takže čokoládičky. No. No ale i tebe myslím, že Martina něco naučila, ty jsi dobrý přiměla k tomu, aby natočil svoji literární prvotinu. No, to je pravda. To je ten film, to si vynutila ona, jako na mě. Ale protože to chtěl, že jo, to je takový jako... Takhle, neměl to v tabulkách? Neměl. Nebylo to v tabulkách právě, no. Neměl, ale jako protože vlastně ještě než kreslil tabulky, tak vlastně to chtěl a mně přišlo jako dobrý to jako nezavřít. Jo, jako vlastně, když to chtěl,
Tak to teda udělej. Jakože když jsem byl mladý a chtěl jsem jako točit a teď, když jsem pohodlný a je to mimo mojí komfortní zónu, tak se mi už nechtělo a ona do mě furt drbala. Že on to dlouho jako odmítal vlastně různým producentům a nechtělo se mu a pořád si říkala takový podmínky, anebo já teď píšu, tak teď 2 roky ne a pořád to oddaloval, až jsem měla pocit, že teď už teda, ale vlastně má podmínky jako dobrý. Takže musel. A bylo to takový podobný, jako když má někam odjet, viď? Jo. Ale to je vlastně stejný, já ho tam musím odvlíct. Já ho vlastně vždycky musím odvlíct proto, aby to bylo jak za mlada, jo? Že tam on není... Já jsem jako s ní třeba jako projel stopem jako Evropu dodnes, na to mám jako hrozný vzpomínky, protože jsem... My jsme jeli v Francii prostě stopem a to nebyly mobily nic, jo. My jsme jednou za týden zavolali z budky, že jakože žije. Ano. Třeba bylo 17, že jo. A ona má ráda dobrodružství. Měli jsme na den peníze na jednu bagetu. Jo, ano, ona prostě jí vůbec nevadilo, že žereme furt jenom polívky. Suchou bagetu, jako normálně 5 týdnů žerete suchou bagetu. Ne, a francouzský polívky a gulášový polívky. No, taky ty v pytlíku. No, a to jí vůbec nevadilo. A ona spala, chtěla spát venku pořád, já jsem chtěl si někde přeskládávat pokojíček, že jo. A ona, protože abych se cítil v bezpečí. A ona normálně si lehne vedle dálnice a je úplně v pohodě, že jo, no. Jo. No a právě tak vlastně teď jako potřebuji vždycky odjet někde. A to bych chtěla pořád. Já mám jako pocit, že je že to žiješ. Pořád, ano, že žiju. Takže když prostě jsme v létě, nevím, teď jsme byli na Ferských ostrovech, tam prostě bylo třeba 8 stupňů. Mlhá, pršelo, teď nás ochvístla ta voda od vrchu. Ona nadšená. Já prostě zabakulenej. Červený prsty, jako takhle. Jo. Nikde nikdo vlastně, ta svoboda, jo, bylo to jako... Se to a já líbí, si mám pocit, že jako... Já ji rozumím. Ona jako svoboda a já čekám, kdy poletí to letadlo zpátky. Protože já jako... Já rozumíš, jo? Tak a teď zase někam půjdete. Ty jsi dopsal knihu, teď vychází v těchto dnech? Ano, 6. román? Ano. Já jsem dopsal knížku Gazely a teďka budu muset zase někam jet. Protože Martinka ví, že tam teď je ten zelený chvíli. No, že jsou podzimní prázdniny budou, že jo? To je no prostě... To úplně nesnáším, nejvíc jsou státní svátky a prázdniny. Ne, ty si to nedržíš, že jo? Tam vždycky, ona řekne, tam to musí být zelený. Ale, no. Gazely, pokud vím, jsou o 3 ženách a ty jsi strávil kolik 2 roky tím, že jsi přemýšlel jako ženy? Jo, já jsem se, jako tak ve své fantazii jsem jako se vcíťoval do žen, to bylo hrozně dobrodružný, hrozně osvěžující, riskantní, hrozně mě to jako bavilo a těšilo. Tebe jo, osvěžující. To Martina. Co? Mě normálně vlastně strašně tak jenom se vcíťoval. Ne, no jo. Jo. Ne, tak jako ptal se spoustu ty žen na různý věci, že? Ale jakože vlastně mě vůbec nepřišlo nejdřív divný, že píše jako ženy. Protože on jako takovej dost je jako žena v různých jako přemýšlení. Tiger. No. Princezna. Princezna, no. Mně to fakt jako vůbec nepřišlo vlastně divný. Mně to přišlo vlastně úplně... Mně to vůbec třeba rok nedošlo, že píše jakože za ženy. Jako fakt? No. Mně to vůbec nepřišlo divný. Až potom se to projevilo. A, no, pak jsem si říkala, tyjo, vlastně, jak mi to dával číst, že já to vždycky čtu průběžně, tak pak najednou mi to došlo, že píše, jako, že to asi normálně chlapi nepíšou. A přemýšlela jsem pořád, jako, jestli jsem něco četla, že takhle psal za ženy, ale já mám pocit, že chlapi jako ženský klidně píšou, ale že teda ženský jako chlapi i píšou, ale měla jsem... Pocit, že... Ne, nepřišla jsem na někoho jiného, ale mě to vůbec nebylo divný. Ale... To bylo takový jako přirozený. Bluta, já jsem jako citlivka, no. tak jako prostě jsem Udlik. Citlivka, tak já jsem psal sebe akorát jako pindíka jsem neměl. Jako... Když je to vychází, už se na to těším. Ale doma jsem ho měl vždycky. Takže ona si toho nevšimla. Jo, takže to je logický. Martina a Patrik Hartovi! Těším se na román Gazely, těším se. Teď v těchto dnech už to bude, ne? Na stánku někde. Ano, na stánku. No, ano, v knihkupectví normálně.
Ty k tomu dávej soundtrack normálně. Všech jsou ty smíchy, jak se přidávají do těch telenovel, takže bys jako... Ta kniha, že bys ji načetl. A vždycky, když by byl nějaký dramatický moment, tak by byl toto. Ano.